Robben ívelése, Ribéry gyönyörű góllal vezet a Bayern München a 17. percben. Nem tetszett, Pep? Lehet, hogy nem tartotta elég ideig a labdát a Bayern München, hanem rögtön kapura tört. Hát csak nem gond. Szenzációs labda Robbentől. Eltalálja, az sem akármi. Gyönyörű góllal vezet tehát a müncheni klub. Nem biztos, hogy 100%-osan így akarta meglőni egyébként Ribéryből, aki látható, hogy egy picit fölperdül, de így lett jó. Gladbach Bayern 0-2, és ennek a labdaszerzésnek köszönhető mindez. No meg Ribéry önzetlenségének. Itt van az a vetődés. Richard Boateng. Centr zpátky, no a tohle byl gól hrudníkem, pokud se nepletu, který dává Thiago Alcantara. Guardiola v klidu usazen na lavičce, vypadá o dost uvolněněji než toho prvního střeleného gólu Bayernu Mnichov. A my si to ještě jednou pojďme prohlédnout. Centr Boatenga. A je to tak, opravdu hrudník, neširoký, ale přesto naprosto chladnokrevný. No ale znovu vynikající náběh hráče, opět na první tyč, ten pohyb prostě byl zřetelný, vůbec hráči Borussia Mönchengladbach nezachytávají ty náběhy hráčů v červených dresech, teď tam zůstal. Teď ale pozor na Patrika Hermana, který je faulovaný uvnitř pokutového území a v rámci prvního poločasu tak ještě uvidíme pokutový kop. No už to tady naznačoval a prakticky já také v tom, že když už útočí Borussia Mönchengladbach, tak je to zprava, a to právě Herman, který několikrát provětral Diego Contenta, který prostě nestíhá v těch běžeckých soubojích a tady vidíte, že opravdu musel zatáhnout za ruční brzdu, jak se říká, faulovat ze zadu a je to teď možnost střelit z pohledu Borussia Mönchengladbach alespoň možná trošičku důležitou branku. Luke de Jong naprosto bez problémů proti tomu Starkemu, je to 1-3 z pohledu domácích a ten druhý poločas by ještě mohl být zajímavý. Pravda, že ten zákrok Contenta možná ještě byl pár centimetrů před pokutovým územím, ale na to už se nikdo ptát nebude. Vysoký míč na Arjena Robbena a ten z malého vápna hlavou zvyšuje na 4-1 pro Bayern Mnichov. Bayern jakoby teď chtěl uspat svého soupeře a poté přišel naprosto přesný centr na hlavu nizozemského záložníka, ten se nemýlil. No tady spokojený nejenom Guardiola a celý organizační tým, ale samozřejmě i Matthias Sammer, který přihlíží z lavičky zápasu Bayernu. A opravdu, tak jak si říkal, trošičku spávací taktika teď zabrala. Hráči v zelených dresech působili, jako by se nemohlo nic stát a on to taky vypadalo, ale pak stačilo zvednout hlavu a opět skvělá ukázka kopací techniky Franka Riberyho přesně do prostoru, kam si opět naskočil Arjen Robben, který samozřejmě není některá buchví jaký extra hlavičkář, ale jak nám ukázal, tak i tato činnost. Geschaut hat. Das kann man kaum verteidigen. Achtung, es ist kein Abseits. Ribéry schleicht sich wieder im Rücken der Abwehr rein, wie so oft. Dann sieht er Müller, wie er gestern Mandzukic gesehen hat. Und Müller hat sich schwer. Also das ist leichtfüßig, das ist überlegt, das ist schnell, das ist intelligent. Wie gesagt.